Tak hezký dobrý večer. Vítáme vás u dalšího setkání s historií a s velkými panovníky evropských dějin. Dnes nás čeká fešák, kterého vidíme na obrazovce. Ten se jmenuje Fridrich II. Štaufský a něco víc nám o něm řekne Jakub Richtár, kterého mezi námi vítám. Dobrý večer vám všem. Děkuji, že jste našli cestu do Zoomové místnosti tady k nám mezi velké panovnické hlavy, mezi velké panovnice a panovníky evropských dějin. Minulou přednášku jsme strávili s královnou Vilemínou, s nizozemskou královnou Vilemínou. Dneska tedy výměna za muže a rovnou za jednoho z těch nejslavnějších panovníků, nejerbovnějších panovníků středověkých evropských dějin. A řekl bych evropských dějin jako celku, protože pokud dorazíte do Francie, pokud dorazíte na Apeninský poloostrov, zvlášť do jeho jižní části, do jižní části té kozačky italské, pokud ztratíte pár slov s německými historiky, se skandinávskými, všichni na to jméno budou nějakým způsobem reagovat, samozřejmě různak, různými způsoby, ale určitě budou jméno Fridricha II. Štaufského znát, tedy toho chlapce nebo muže mezi 20. a 30., kterého vidíte s korunou na hlavě, blondětých vlasů, protože pocházel vlastně jak po otci pocházel z té Štaufské dynastie, po mamince potom z dynastie normandských králů Sicílie. Takže byl to takový úkaz celkem, ten stupor mundi, že jo, div světa, že na Sicílii a vůbec v jižní části Apeninského poloostrova vládl tento blondětý chlapík, který on měl taky v těch blondětých vlasech, takové, řekl bych, odlesky rusé barvy, rudé. A bylo to takové, že on vlastně čněl nad celou tou společností, nejenom svým zjevem pochopitelně, ale také schopnostmi a umem panovnickým. Jenom kdybychom trošku Fridricha ukotvili v tom našem českém prostředí, tak je třeba říci, že byl velkým vzorem našeho Karla IV. O tom si ještě povíme své. Karel IV. Více inklinoval, ať už o tom psal nebo se tak choval ke svému prapředkovi, ke Karlu Velikému, Charlemagne, že jo? To znamená velkému panovníkovi také evropských dějin, který ovšem vládl kolem roku 800, takže přece jenom pár staletí před Fridrichem a před Karlem, ale v té, řekl bych, denní vladařské praxi, v těch jednotlivých vladařských činech byl jeho předchůdcem a vzorem právě Fridrich II. Štaufský. Panovník velice schopný, ovšem také velice krutý, nesmlouvavý i k členům své rodiny, o čemž si povíme své v dalším sledu přednášky. Člověk, který ale zároveň skládal básně, který popřával svoji pozornost, svůj volný čas také sokolnictví, vůbec, řekl bych, lovu jako takovému. Byl to příznivec výtvarného umění, architektury, dneska bychom řekli, takže byl to člověk skutečně velkolepý a mnohostranný. Ty jeho zájmy sahaly skutečně od práva přes umění až po samozřejmě politiku, což byl jeho denní chleba. Fridrichem se inspirovali kromě našeho Karla IV. I mnozí další vládci. Po Fridrichovi nese své jméno také Neapolská univerzita Federika II., Federico, jak byl zván tedy na té italské kozačce. A vůbec v té Itálii, zvláště tedy jižní, připomínám, zanechal svoji výraznou stopu. Ten život Fridricha, budeme mu říkat Fridrich, byť samozřejmě on si nechával říkat spíše Federico, a italština, nebo aspoň taková ta protoitalština, jižní italština, to bylo vlastně jeho, řekl bych, mateřský jazyk spolu s francouzštinou. Po tatínkovi pochopitelně měl v malíku němčinu, ale zvládl i další jazyky. Zvládl třeba částečně hebrejštinu, zvládl arabštinu. Proč právě tyto jazyky?
také si řekneme v dnešní přednášce. Takže ještě jednou vás tu vřele vítám. Doufám, že přednáška o Fridrichu II. Štaufském, sicilském a německém králi a římském císaři vás vtáhne do dějin a upoutá vás. Ostatně asi bych mohl začít vyprávění o Fridrichu II. Slovy Alessandra Manzoniho, známého italského romanopisce, který ve své knize Snoubenci poznamenává, že dějiny se mohou právě nazývat slavnou válkou proti času, neboť vysvobozují z jeho poddanství létají vězněná, která se už dokonce změnila v mrtvoli. Znova jim vdechuje život, řadí je k přehlídce a znova je stavějí do boje. Takže my v dnešní přednášce postavíme znovu do boje také mimo jiných Fridricha II. Štaufského. Jak se dostal na Sicílii, jak tam vybudoval neuvěřitelně prosperující království. Sicílie byla ve své době jedním z nejbohatších koutů Evropy, srovnejte to s dneškem trošku, ono se říká, ty severní Italové se posmívají těm jižním, že jo, těm Napolitánům a Sicilanům, pod Římem prýře začíná Afrika, jsou schopni říkat právě ti bohatší Italové ze severu, že všichni Milánci a Janované, Benátčané a tak dále. Ve středověku, ve 12. 13. století byla Sicílie zřídlem kultury, všemožných světových proudů. Tudy vlastně proudily ty filozofické proudy ještě antických myšlenkových proudů, Aristoteles, Platon, to všechno vlastně šlo přes arabské filozofy, myslitele, kteří byli usídleni na Sicílii nebo tady cestovali potom dále na sever a právě díky nim máme ten sukus tedy toho vědění antického jako samozřejmost, jako něco, co si můžeme nabídnout vlastně každý den. A tím, který se o to postaral, byl mimo jiných také Fridrich II. Jeden z nejznámějších panovníků středověku, jak už jsem řekl, vnuk známého Fridricha Barbarosy. Abychom si tu jeho osobnost trošku vměstnali do nějakého rámce časového nebo vůbec osobnostního, tak musíme zmínit jeho dědečka, Fridricha I. Barbarosu, vůbec Štaufové, ze kterých pocházel jak Fridrich I. Barbarosa, budeme asi říkat zkráceně Barbarosa pro svůj rudý vous, pro jeho rudý vous, tak Fridrich II. Štaufský byli teda z tohoto rodu, který z takových těch neúplně slavných počátků se povznesl mezi tu nejbohatší a nejmocnější německou šlechtu. A jak už jsme tady naťukli, předřekli jsme to, tak se potom Štaufové usídlili právě na mnoha jiných místech, včetně tedy Sicílie a jižní Itálie. Takže to je vlastně tahle ta zajímavá dynastie, tímž vlastně osobnostem a protagonistům se dostaneme hnedka záhy. Já jenom tady hledám ještě nějaký ten portrét. Tady třeba můžeme vybrat další Fridrichův portrét. Fridrich se vymykal během svého života kontroverzním stylem vlády a vůbec života, vymykal se svým cítěním, vymykal se svým náboženským, svou náboženskou orientací, samozřejmě byl to křesťan jako takový, ani vlastně by nemohl nastoupit na německý královský a římský císařský post, to je pochopitelné, ale řekneme si o tom taky své a vůbec ty společenské zvyklosti u něho byly trošičku odlišné. Říkalo se, že když přijížděl do Německa, tak s celým harémem, se svými milenkami, milostnicemi, kamarádkami a tak dále, samozřejmě se svými sokoly, psy, s orientálními tanečnicemi a tak dále a tak dále. S lidmi, kteří vlastně nemohli být viděni na sever od Říma vůbec, takřka vůbec, přijížděl i s exotickými zvířaty, pochopitelně. Takže byl to panovník, který skutečně se zapsal do myslí mnoha svých současníků, kteří o něm pochopitelně psali, ztratili nějaké slovo k těm současníkům, kteří komentovali osobnost a vládu Fridricha II. Se samozřejmě v dnešní přednášce taktéž dostaneme. Byl obdivován i nenáviděn. Je to taková ta osobnost, která skutečně je velmi kontroverzní, buď ji máte rádi, anebo ji nenávidíte. Samozřejmě tahle ta
tyhle ty postoje se můžou během života toho bývalého přítele nebo nepřítele měnit, ale vlastně tu jeho vládu, to jeho chování docenili vlastně nejbližší přátelé, kterých měl jenom malou hrstku, malou skupinku, kteří buď vlastně se spřátelili s Friedrichem na jeho dvoře, nebo on si je vynašel na některé ze svých cest a zaměstnali ve své kanceláři jako svoje pravé ruky, jako své rádce. Přezdíván byl Stupor Mundi, což byla přezdívka, kterou vymyslel v podstatě Matouš Pařížský, což byl duchovní, který působil na britských ostrovech navzdory svému příjmení a vlastně ten div světa prošel celými těmi 56 lety svými do roku 1250, aby oslnil de facto celou Evropu. Mluvil jsem tady o Skandinávii, o britských ostrovech, o Francii, o Itálii, o Německu, o Pyrenejském poloostrově, znali ho pochopitelně i v Byzantské říši, takže všechno tohleto sem patřilo. Friedrich byl naprosto viditelný, jeden z nejviditelnějších panovníků středověku, o kterém vznikla spousta knih, které si také v závěru přednášky připomeneme. Ta literatura o panovníkovi je vlastně nepřeberná, je těžko se v ní orientovat, ale jeden titul zvláště bych vám potom v závěru přednášky rád nabídl. Tého osobnosti, on to byl samozřejmě člověk učený, to neříkám jenom z toho důvodu, že vlastně byl příznivec sokolnictví, on byl příznivec vědy jako takové, věděl, že panovník pakliže založí nějakou univerzitu, tak s ním může čerpat pochopitelně své nejbližší spolupracovníky, lidi velmi chytré, vzdělané, učené, které můžou povznést jeho království. To byl samozřejmě i důvod pro Karla IV. A pro další panovníky, zakladatele univerzit, kteří notabene vetkli vlastně své jméno i do názvu těchto vysokoškolských ústavů univerzitních a také v tomto případě Friedrich II. Ta univerzita se jmenuje Neapolská univerzita Friedricha II., nebo Federika II., abychom byli blíže k té Neapoli. Tak to vypadá tedy vchod do této majestátní budovy. Je to jedna z těch nejprestižnějších italských univerzit. Takže to je další činy Friedricha II. Byl také zákonodárcem. Friedrich II., podobně jako Karel IV., pořád ho vlastně srovnáváme s tímto naším největším panovníkem, s otcem vlasti, ale nelze jinak. Karel se, jak už bylo řečeno, Friedrichem v mnohem inspiroval. Inspiroval se také Friedrichovými konstitucemi z Melfi, což je takový zákonník, který ne, že by Friedrich přímo napsal, ale zadal tento úkol svým nejchytřejším spolupracovníkům, právníkům, filozofům a touto konstitucí z Melfi, nebo těmito konstitucemi z Melfi, jak by to mělo znít správně ten název tohoto zákonníku, se inspiroval Karel IV. Třeba ve své Majestás Karolína, která sice nebyla uvedena v praxi, Karel jí takovou, že jakoby náhodou tedy spálil, lehlo to popelem, protože šlechta byla proti vysoká česká, ale ta dikce toho Majestás Karolína je vlastně, nebo jejím vzorem jsou právě konstituce z Melfi. Už jsme mluvili o zálibě v sokolnictví. Už jsme mluvili vlastně o jeho básnické činnosti. Já nejsem odborník na literaturu, takže vám neřeknu, do jaké míry kvalitní byly tyhle ty jeho básně, ale tady jenom nabídnu vlastně, to je Manfredin, to je vnuk Friedricha II., o tom rodokmenu si také povíme více, tady jenom takový ilustrační obrázek, není to tedy Friedrich, ale je to sokolnictví. Je to tedy ten koníček mnoha panovníků, i mezi přemyslovci 13. století našimi by se našli takový borci, kteří se tomuto hobby věnovali. To je vlastně sokolnická činnost, kterou podepřel Friedrich i učeným spisem o sokolnictví, tedy jak si nekonzumoval tento koníček jenom ve svých volných chvílích, kterých bylo notabene málo, ale sepsal o tom i učený traktát. Tak to je vlastně sokolnictví jako takové, jenom abych na obrazovce nebyl jenom já, což není nic úžasného, tak budu pochopitelně měnit obrázky a
Seznámím vás ještě časem s předky Fridrichovými. Tady vlastně ještě můžeme nabídnout jeden obrázek, takový malinkatý, nicméně vidíte vlastně sokolníka, který má na takovém podstavci právě toho sokola, kterého nějakým způsobem učí. Oni ti sokolové, jak jsem se dočetl, jsou velice učenliví, dají se nějakým způsobem samozřejmě ochočit, vytrénovat, drezurovat, či jak to říct. Takže to je prostě záliba v sokolnictví. Friedrich byl pochopitelně směřoval k té absolutistické formě vlády, té neomezené panovnické vládě, což, jak vy, kteří znáte historii 13. století, víte, naráželo na limity pochopitelně opět papežského vlivu. Ten souboj s papežstvím, papežský stát, ze kterého vládl nejvyšší představitel katolické církve nebo křesťanství jako takového, tak mělo pochopitelně také své území, které Friedrich zhusta ohrožoval a ohrožoval taky samotného papeže. Byť na začátku vlády slíbil, že s papežem bude činně spolupracovat. Ale slova jsou slova, sliby jsou chyby a Friedrich potom s papeži několika velmi bojoval, ty boje byly velmi tuhé. To pojetí vlády vzor byl samozřejmě na Sicílii, kde ten panovník byl takřka nedotknutelnou osobností a ta Sicílie jako útočiště Friedrichovo jednoznačně vítězilo nad tím němectvím, které měl, které polovalo Friedrichovi v žilách po jeho štaufských předcích, právě potom Friedrichovi Barbarosovi, po jeho tatínkovi Jindřichu VI. A dalších předcích z té štaufské strany. Tady přece jenom, abych vás neochudil, ještě jeden obrázek Friedrichův. To centrum Friedrichova zájmu byl jednoznačně středomořský prostor. Jo, bylo to prostě, abych to řekl Mussoliniho trošku fašistickým slovníkem, bylo to Mare Nostrum, že to jezero, kolem kterého měla být vybudována tedy ta Friedrichova územní doména a které mělo tvořit centrum té Friedrichovy moci. Jak si ukážeme potom na mapách Sicílie a vůbec z toho středoevropského prostoru, tak ta říše Friedrichova zasahovala skutečně do mnoha částí toho středomořského prostoru, té středomořské mapy. Ten středomořský prostor, a pro Friedricha to byla velká výhoda, zprostředkovával kulturní, vojenské i další impulzy arabského světa nebo světa byzantského. Byzantská říše Balen tedy upadala, nicméně pořád ty impulzy z ní šly velmi silné, byl to vzor pro mnoho panovníků, úředníků a tak dále. Ostatní národy, ostatní státy, jestli můžeme takhle vlastně o těch říších tehdejších evropských mluvit, se před tím programově uzavíraly. Před těmi byly arabského světa, byzantského, to byly prostě pro ně Saraceni, to byli kacíři, myšleno Byzantinci, takže Friedrich v tomto byl celkem unikátním zivem a jeho předkové z té matčiny strany také. Jeho dědeček Roger II., jeho pradědeček Roger I. a Tancred z Hauteville, to všechno byli normanští králové, panovníci Sicílie, které si za chvilku představíme. Friedrich byl panovníkem, který byl obestřený mnoha a mnoha mýty. Vlastně dneska jenom těžko můžeme rozlišit, co byl nános pozdějších pomluv, lží, co byly skutečné činy Friedricha II. Štaufského nebo sicilského, chcete-li. A rozmotat to je skutečně velkým, obšírným a těžkým úkolem dnešních historiků, například Olafa Rádra, německého historika, který napsal skvělou knížku, kterou vám potom v závěru přednášky také doporučím, která je zapučení, k zakoupení tady u nás v České republice. Je to nejlepší životopis Friedricha, který je asi na trhu. Právě Olaf Rádr shledává v té své knížce mnoho paralel mezi Friedrichem a Karlem IV., svým nástupcem samozřejmě o mnoho a mnoho generací, který ho následoval. Tak to jenom k tomu. Ještě bych vám chtěl vlastně říct o Friedrichu jednu zajímavou věc, což je asi notoricky známo, taková listina na bula, kterou
známe my všichni, co jsme vychodili základní a střední školu, tak je tato listina, která je dodnes velmi dobře zachována ve stavu, který je unikátní, úžasný a je to samozřejmě dobře. A tato listina se jmenuje Zlatá bula sicilská. Tu zlatou bulu vidíte v dolní části toho obrázku a tuto bulu, nebo tato bula byla udělena Přemyslu Otakaru prvnímu českému knížeti a posléze českému králi právě Fridrichem druhým Štaufským. Tady ještě najdu podobenku našeho Přemka, tedy Přemysla Otakara prvního. Ano, to je podoba tohoto krále, kterou známe z papírové 20 koruny, která už dlouho neplatíme, nicméně ta podoba, ta malba, kresba je velmi známa. Ta Zlatá bula sicilská byla udělena jak Přemyslovi Otakarovi prvnímu, což je všeobecně známo, tak také jeho bratru Vladislavovi Jindřichovi, což je známo mnohem méně. Ten Vladislav Jindřich je postavou neúplně probádanou známou. Martin Vyhoda, český historik, o něm napsal vynikající knížku, ale v takovém tom českém všeobecném historickém povědomí je tento panovník v podstatě neznámý uprostřed všech těch Břetislavů, Bořivojů, Boleslavů, tak trošku zaniká uprostřed houfu Přemyslovců, ale on to byl skvělý panovník, který v pravý čas uvolnil svůj post panovnický právě svému staršímu bratrovi, který na něj měl větší nárok, Přemyslu Otakaru prvnímu, a za odměnu Vladislav Jindřich získal post moravského markrabě. A právě pro moravské markrabství byla taky směrována, udělena ta Zlatá bula sicilská. Ona je vlastně opatřena drahocennými zlatými pečetěmi, které nechal vydat právě Fridrich Štaufský jako sicilský král. On totiž ještě neměl, nedisponoval tou bulou říšskou, ještě nedorazil úplně do toho Německa, do té říše, takže si musel vypomoci bulou, kterou měl zrovna po ruce, a to byla ta bula sicilská. Takže proto Zlatá bula sicilská, která byla takto udělena dvěma přemyslovským bratřím. Tak já ji tu ještě... ano, už tady pustíme opět Fridricha, který takto opět je v celém majestátu, vidíte, s korunou, s pláštěm a s věrným sokolem po své levé straně, a to je vlastně připomínka jednoho z největších hobby tohoto panovníka. Tak to je k té bule sicilské, které byly vydány v Bazileji v roce 1212. My si ještě o Přemyslu Otakaru prvním Vladislavu Jindřichovi, jeho bratru a Fridrichovi, a o tom, jak a proč získal tuto zlatou bulu, řekneme v příštích minutách. Karel IV. Nechal tyhle listiny, tu zlatou bulu, zařadit do registru své kanceláře a od 19. století se ta Zlatá bula sicilská celkem nepřekvapivě stala součástí národnostních bojů mezi českými Němci a těmi jazykovými Čechy, pro koho byla vydána a tak dále, a tak dále. Jestli byl Fridrich Němec či Sicilán a tak dále, kdo z toho více těžil. To byly takové celkem žabomyší války, půtky, které pro naše téma ale nemají úplně velký význam. Tak. A s obrázkem Fridricha II. Bych chtěl přejít k dalšímu sladu přednášky. Chtěl bych se dostat do roku 1943. Vy se asi podívíte, protože z toho 13. století, respektive ze 12., kdy se ještě Fridrich narodil, a ze 13. se dostáváme velmi rychle do století minulého, ale ono to má své opodstatnění. Při tom vyklizení Palerma Němci, což připadá právě do roku 1943, víme, že Němci obsadili značný kus Itálie, nacistická vojska, když ta vojska musela být evakuována, musela opustit tu italskou kozačku, tak Hermann Göring rozkázal, že z Palerma, což bylo hlavní město Fridrichovo na Sicílii a v celé té jeho říši, se musí evakuovat sarkofágy, v níž spočívají ostatky Fridricha II. A jeho rodiny, to znamená jeho maminky, jeho dědečka a dalších příbuzných.
K jejich odvezení na Göringův příkaz nakonec ale nedošlo, což samozřejmě bylo velmi správně, protože Göring by to někde zasel, kdo ví kde, a těžko by se pak tyhle ty ostatky velkého sicilského německého krále dostávaly zpátky. To je jenom taková jedna příhoda z toho druhého života Fridricha II. Jenom bych chtěl ještě se dostat k zajímavému tvrzení britského historika Fousiho Johna Loba Hernshawa, který označil Fridricha II. Za Hitlera 13. století, jo? Což je samozřejmě pohled z té britské strany, spoza La Manche, který pochopitelně byl plný toho německé touhy po světovládě a tak dále, ale ze 20. století. A tady ten historik Hernshaw, kterého vidíte právě na svých obrazovkách, označil Friedricha velice přísně za Hitlera 13. století. Petra Zviny, což byl blízký spolupracovník Friedrichův, dokonce za Ernsta Réma 13. století. No prostě byly to takové, řekl bych, ahistorická srovnání, velmi nepřesná. Hernshaw byl vynikající historik, člověk těžko chápe, proč se uchyloval k těmto velice divným srovnáním, podivným, ale přesto tomu došlo. Jenom abyste věděli, jaké pohledy všechny byly na Friedricha II. Po jeho smrti. Tady ještě bych chtěl říci pár slov o knížce Der Staufer Friedrich II. Tak to je vlastně knížka od Karla Ipsera, teda Zweite, pardon, teď jsem to samozřejmě nepřečetl tak rychle. To je knížka, nebo to byla knížka Karla Ipsera, Heimlicher Kaiser der Deutschen, to znamená takový ukrytý, skrytý, tajuplný císař Němců. A tento Karl Ipser zase napsal větu, která nás taky v roce 2023 celkem překvapuje. Napsal, císař Friedrich byl svým původním vzhledem výkonný nordický Němec. Napsal Karl Ipser. Takže vy tady vidíte pohled zpoza La Manche, z Británie, vidíte tu pohled také německý. O tu osobnost se samozřejmě rvali různí filozofové, různí historikové, pochopitelně myslitelé, politikové, jak jsme viděli na příkladu Hermana Göringa, který tohoto císaře, respektive jeho ostatky, chtěl mít v té hroutící se pomaličku Třetí říši. Ne, že by se v roce 43 ještě hroutila pravda, ale hroutilo se její evropské panství a on chtěl ze všech těch ovládnutých držav, včetně tedy Jižní Itálie, Sicílie, respektive dovést různá zajímavosti a včetně tedy kostí Fridricha II. A členů jeho rodiny. Tak jenom ještě k další osobnosti, což je císař panovní, o kterém jsme ztratili pár slov i v minulé přednášce o Vilemíně, která o královně Vilemíně, která vlastně s tímto Vilémem vyběhla. To byl takový klasický panovnický stěr, nicméně o tom jsme mluvili minule. Teď Vilém II., který se vyjádřil při návštěvě hradu Fridricha II. Castel del Monte. Tu podobu toho hradu si samozřejmě na jednom z obrázků také ukážeme, ale teď tedy Vilém II. A jeho zvláštní věta. Kdybych tak mohl nechat bičovat a stínat jako on, myšleno Fridrich II., jistě bych také dokázal víc. Tak to je skutečně, řekl bych, pošahanec Vilém II., tak to tedy německý císař, který se v roce 1918 musel vzdát své role jako panovníka a odjel do nizozemského exilu, kde v Dornu u Utrechtu v roce 1942 umírá. Byl to militarista, člověk posedlý armádou, takový, řekl bych, neakademicky řečeno pošuk. Tak to ještě vlastně k Vilémovi. Tady vidíte ty pohledy, ty různé pohledy, to, jak pohled nebo řekl bych, přijetí Fridricha II. Bylo barevné, rozmanité, pestré, jak se na něho každý vlastně mohl dívat svým pohledem. Jinak, když jsme u toho Castel del Monte, tak já tady tu ohromnou stavbu zajímavou, záhadnou, různí záhadologové z ní vyčítají souvislosti, vzkazy z této epochy. Tady máte Castel del Monte, což je neuvěřitelná stavba, rozměrná a na hrad, řekl bych, až zvláštní, podivná, netradiční. Vidíte tam vlastně ty věže jednotlivé, oktogonální.
Celá ta stavba je taková tvar oktogonu, jezdí na Castel del Monte spousta turistických výprav, možná jste taky byli poctěni návštěvou této zajímavé a ještě jednou připomínám záhadné stavby, ze které mnozí odečítají jakési vzkazy filozofické Friedrichovi, které měly být vloženy do této stavby. Vyjádřil se snad k této stavbě také Umberto Eco v jednom ze svých děl. Jo, prostě ten Castel del Monte láká příznivce, turisty, ale i zájemce o tu tajemnou historii Evropy. V roce 1998 byl Friedrichův sarkofág otevřen, tedy ten sarkofág, který Hermann Göring chtěl odvést do říše. Kosterní pozůstatky Friedricha byly zkoumány, byla zjištěna DNA a vím takovou, nebo četl jsem takovou anekdotu od jednoho vědce, který se tohoto zkoumání účastnil, tak ti, kteří se sešli při bádání nad těmi pozůstatky Fridricha II. Na sebe prý pomrkávali a říkali si mezi sebou, jestli by nebylo Fridricha možno naklonovat, aby tento staronový panovník vyřešil problémy evropského jihu. Tak to je spíš taková, řekl bych, anekdotická příhoda. Asi by nikdo nechtěl klonovat Fridricha II. Ne, že by to nebylo zajímavé setkání, ale myslím, že problémy italského jihu dnešních dnů by Friedrich rozhodně nevyřešil a myslím, že by se dost podivil, protože italský jih vypadá diametrálně jinak než za jeho života. Předtím to bylo skutečně zřídlo kultury a jedna z těch nejrozvinutějších částí Evropy. Dnes přece jenom znatelný úpadek, jak populační, tak politický. No, ale o tom snad někde jindy. Teď názory středověkých současníků Friedrichových, kteří byli jak jeho příznivci, tak pochopitelně odpůrci. Ta přezdívka div světa, která připadla Friedrichovi, ten Stupor Mundi, tak ten patří Matouši Pařížskému, duchovnímu, který působil na britských ostrovech ve 13. století, v jeho první polovině. Byl takřka vrstevníkem Friedrichovým, narodil se v roce 1200 a zemřel v roce 1259. A ve své ve svém díle Chronika Majora napsal Stupor quoque mundi et immutator mirabilis, což znamená div světa a jeho divotvůrný proměňovatel nebo přeměňovatel, či jak to přeložit. A také dodal principum mundi maximus, největší mezi knížaty na zemi. Tak to byla skutečně velká pochvala, která směřovala od Matouše Pařížského právě Friedrichu II. Mimochodem, ta přezdívka Tupor Mundi, podobně jako náš otec vlasti, nebyla nijak originálním potvrzením Friedrichových schopností. Jako Stupor Mundi, jako div světa, byl označován také třeba Richard Lví srdce, anglický panovník, známý svými křížovými výpravami a spíše legendou než nějakou faktickou vládou. Jako faktický panovník byl daleko méně viditelný a schopný než jako ona legenda. Taky o něm vyšla vynikající knížka od francouzského autora Jeana Floryho, mám takový dojem. Takže Stupor Mundi, stejně jako otec vlasti, nějak originální přezdívky, nějak originální pojmenování. Teď ještě pár slov, musím už tady vypnout, tedy tuhle tu krásnou stavbu Castel del Monte a dostanu se k další osobnosti, která nějakým způsobem Friedricha komentovala. Doufám pevně, že ji tu někde mám. Kdybych neměl, můžu začít zatím povídat. Salim Bene di Adam z Parmy. 1221 až 1288, on to byl minorita, který působil vlastně ve velkém kusu Itálie. To byl žebravý mnich, který putoval a který o Friedrichovi také se vyjádřil, už ho tu mám, Salim Bene di Adam z Parmy. Ten se na rozdíl od svého kolegy Matouše Pařížského o Friedrichovi vyjadřoval velice stroze, přísně a kriticky. Císař byl neblahý a zvrhlý člověk, psal Salim Bene, rozkolník a kacíř, který zkazil celý svět. Jiní autoři než Salim Bene dodávali, že to byl druhý
druhý Herodes pro svou krutost, či druhý Nero pro svou bezbožnost, tento Fridrich. Takže tady vidíte, že vlastně ty názory se velice měnily a byly často velice přísné, velice strohé. Tak, to ještě. K tomu jinak Fridrich měl být také hloupícím vlkem, měl být drakem a měl být antikristem. To všechno vlastně v sobě mohla obsahovat Fridrichova osobnost. Takže vidíte, že ten člověk byl skutečně tak viditelnou osobností, že se k němu vyjadřovali mnozí, jak jeho panovničtí kolegové, tak pochopitelně intelektuálové jako Salimbene, di Adam Sparmi. Byl zrzavý a krátkozraký. Kdyby byl otrok, nevydělalo by se na něm ani 10 dirhamů, přiznal Sibí Ibn al-Gauzí, který zemřel v roce 1257, to znamená 7 roků po Fridrichovi, tak ten se k Fridrichovi vyjadřoval zase skrze otrokářskou tematiku nebo spíš terminologii. Dalším temným obrazem, který nám zanechal některý ze středověkých intelektuálů, tak pochází od Giovanniho Villaniho, kterého nabízím hnedka na dalším obrázku, kronikář, spisovatel, básník. Ta jeho kronika je pro nás velice cenným pramenem vědění o 13. století, o událostech 13. století, o politice, kultuře. Obraz Villaniho, obraz Fridricha je natolik temný, jak je to snad možné. Císař je propastně zlý, je přímo stělesněním špatnosti, vyplývá tedy z Villaniho řádku v jeho kronice. A je také třeba říci na tomto místě, že tento popis Fridricha jako antikrista, jako ďábla, jako vlka, jako draka, tak prudce tedy kontrastuje s viděním Karla Velikého, který pro tyto intelektuály velmi kritické měli pro Karla Velikého pochopení. On byl tím sjednotitelem Evropy, on byl tím mimochodem svatým, taky svatým Karlem Velikým, kterého jeho svatořečení podnítil dědeček Fridricha II. Štauského, Fridrich Barbarossa. Takže Karel Veliký byl nedostižným vzorem pochopitelně nejen pro našeho Karla, pro svého jmenovce, pro našeho Karla IV., ale také pro Fridricha II. Mimochodem, obraz Fridricha II. Se liší, díváme-li se na Fridricha ze severu nebo z jihu. Zajímavé je, že to vidění Fridricha přes Alpy nebo vlastně zase z té Sicílie je pochopitelně velmi odlišné, což ale není nelogické, když Fridrich vetknul tomu jihu svoji osobnost, svoji vladařskou genialitu, dalo by se říci, a své schopnosti. Celá ta kultura vlastně první poloviny 13. století je ve znamení tohoto vynikajícího panovníka. A Francesco Petrarca, to je další intelektuál, další osobnost velká, která ztratila pár slov o Fridrichově osobnosti. Francesco Petrarca narážel na to, že ač byl Fridrich II. Štaufský německé krve, a Německo nebylo pro italské humanisty toho trecenta, že jo, nebo quattrocenta úplně, řekl bych, s řídlem nějaké moudrosti, nebyla to nějaká oáza, nějaký Eden, ba naopak, vůči Němcům se tito chytří lidé vymezovali velice často, tak Francesco Petrarca to uchopil právě tím, že ač byl Němec z německého původu, tak to italské vychování, jeho italské vychování z něho udělalo tu pravou osobnost. Byl Friedrich pro Francesca Petrarku Germanus origine, conversazione Italus. A to pochopíme my všichni, to je vlastně původem Němec, který ale jaksi konvertoval k tomu italství, konvertovaný Ital, překabátěný tedy Němec do toho italského hávu, divocí předkové tedy němečtí, jak to viděl Francesco Petrarca, a versus civilizovaná výchova tedy na tom jihu nebo spodku té italské kozačky, která skutečně byla opravdu na kulturní výši. To ne, že by Petrarca nebo další Dante Alighieri přeháněli, před ním právě ten Villani, že již zmiňovaný, opravdu tomu tak bylo. A již současníci Fridrichovi chápali, že svá politická rozhodování
Fridrich činil ve službě svému sicilskému království a sicilské záležitosti měly pro tohoto panovníka vždycky prim, vždycky měly přednost. Já už bych tady konečně mohl nabídnout, bych o tom nevyprávěl, jen tak abstraktně také mapu toho jihu, spodku italské kozačky. To je tedy mapa z roku 1154. Friedrich se narodí až za 40 let. Je to během vlády jeho dědečka Rogera II. Z té dynastie normandských panovníků Sicílie, ale ono, ta mapa se příliš nezměnila. Žlutým flíčkem je označený tedy ten papežský stát, fialovým vévodství Spoleto, potom je tam samozřejmě Toskánsko, oranžově úplně nahoře, v tom levém horním rohu a ten největší flek, ta největší zelená skvrna patří tedy tomu Neapolsku, respektive Sicilsku, tomu království sicilskému, kterému po svých předcích normandských vládl posléze v tom 13. století právě Fridrich Štaufský nebo Fridrich Sicilský. Vidíte tam na Sicílii Palermo, hlavní město celé Fridrichovy říše, vidíte tam samozřejmě Messinu, Syrakusy, vidíte tam i ta města na jihu Apeninského poloostrova, všechna ta Salerna, Bari, Trani, Melfi, to jsou ty konstituce z Melfi, jak už jsme zmiňovali, Benevento, Capua, Pescara a samozřejmě Neapol. Tak to je vlastně, nebo to bylo to sicilské království Fridrichovo, které bylo založeno tedy v tom 12. století a trvalo samozřejmě ve změněné podobě až do 19. století. Až v polovině 19. století ztratili tuto vládu nad sicilským královstvím sicilští Bourboni z odlišné dynastie, nicméně přebírající v podstatě dědictví Fridricha II., dědictví Štaufu, dědictví dalších dynastií jako Anžuovci a Aragonská dynastie, Habsburkové, ti všichni panovali posléze v tomto sicilském Fridrichově království. Tak to ještě k té mapě jako takové. Abych u těch map ještě na chvilečku zůstal, abyste se zorientovali, to ještě nabídnu mapu vlastně velké části Evropy v tehdejších časech. Ještě zde nabídnu přece jenom to sicilské Fridrichovo království. Vidíte dobře, že skutečně to Středozemní moře mělo tvořit takovou páteř té jeho říše vznikající. Ta říše měla být daleko velká, větší teda, pardon, ale s dopuštění vlastně papežské nevůle vůči Fridrichovi a dalších problémů byla omezena pouze na ty červené flíčky na této mapě, ale i tak, když si to představíme, to byl velkolepý stát, který své državy měl i v dnešním Alžírsku, v dnešním Tunisku především, samozřejmě Itálie, Sicílie, také kus Řecka, Albánie, Severní Makedonie, to všechno byla říše Fridricha Štaufského, Fridricha II. Štaufského nebo Sicilského, jak chcete. A ještě poslední mapa, kterou bych vám chtěl nabídnout, abychom měli toto geografické okénko jaksi zpřehledněno a za sebou. Tady na této mapě uzříte tedy Sicilskou říši Fridrichovu žlutě, zvýrazněnou tedy, a vidíme vlastně zde Evropu v roce cirka, v roce 1212. Velký omyl samozřejmě je, že Čechy již už nebyly knížectvím, tady autor této mapy zaváhal, v této době už 15 let přibližně bylo české knížectví království. Vidíte tam samozřejmě Německou říši, ke které se ještě dostanou, království Francie. Francii vidíte oranžovou barvou zvýrazněnou, vidíte ji daleko menší než je dnes, což je taky zajímavé zjištění, informace. Vidíte také Pyrenejský poloostrov, rozdělený podobně jako ten Apeninský na jednotlivé státy, Aragon, Kastýly a tak dále a tak dále. A k té další mapě už asi netřeba vyjadřovat, tu známe. A respektive nejsou ty oblasti naším dnešním tématem. Takže to ještě k tomuto, k té sicilské říši. A že sicilské záležitosti měly v
ve vládě Fridricha Štaufského výraznou prioritu. Tady ho ještě vidíme, k této soše se ještě dostaneme. Ale k našemu vyprávění bude, myslím, že celkem hodná. Fridrich II. Štaufský strávil na Sicílii většinu svého života, trtivou většinu svého života. Byl to tedy Ital spíš nebo Sicilán, chcete-li. Sicilán asi těžko by vám řekl, že je Ital, takže radši to neskoušejte na svých dovolených, mám tu zkušenost. 56 let života, to je to penzum, které strávil na této zemi. Pouze 10 let strávil severně od Alp na svých cestách do Německé říše. Byly to tedy všeho všudy 3 pobyty v tom německém království, v té zaalpské části jeho panství. Historik Jeffrey Barkalou, jehož podobenku si ukážeme, řekl svého času velice zajímavá slova. Poslouchejte. Když se Fridrich připlonil k Německu, stalo se to na ochranu jeho postavení na Sicílii a k podpoře jeho italské politiky. Řekl muž, kterého vidíte právě na svých obrazovkách, narodil se v roce 1908, zemřel v roce 1984. Jeho díla vlastně, která mapují středověké dějiny Evropy, jsou velmi známa. Takže to jsou slova Jeffrey Barkalova, který vlastně opisuje to, co už jsme tu řekli, že ta Sicílie, to byla základna, ze které Fridrich vyrážel do válek, vyrážel na diplomatická poselství a tak dále a tak dále. Bylo to takové jeho hájemství, skutečný domov. Velká kontroverze nebo srovnání to potom snese s jeho dědem Fridrichem Barbarosou, kterého tu už zmiňujeme u několikáté. To srovnání je, myslím, že velice případné, protože Fridrich I. Barbarosa, děd postavy, které se dneska věnujeme, ovládal nebo chtěl ovládnout Evropu právě z Německa. A ty sicilské nebo italské záležitosti dohlížel právě přes Alpy, zase ze severu. Takže to srovnání dvou Fridrichů, prvního a druhého, je velmi typické, velmi zajímavé. Další historikové se vyjadřují k Fridrichovi a vůbec k 13. století a římsko-německé říši asi takto. Bylo to podle mnohých území cizích králů na římsko-německém trůnu, tedy ne původních Němců, řekl bych z toho etnického pohledu, když to ten etnický pohled do toho 13. století příliš nesedí, ale Fridrichovými protikrály byli třeba Jindřich Raspe nebo Wilhelm Holandský, také Richard Cornwallský, potom později ten už se zase svářel s dalšími panovníky, s dalším panovníky na římsko-německém trůnu, takže vlastně toto bylo jakési vtahování těch cizích vladařů do těch německých záležitostí a jako cizince brala ta medievistika německá i jiná i Fridricha II. Jako cizince, který vlastně se na tom německém trůnu ocitnul. A vláda Fridrichova, to měl být podle mnoha historiků, badatelů, to měl i poslední a nezdařený, nutno dodat, pokus o vytvoření světového císařství, o které se pokoušeli Barbarossa, další panovníci, pochopitelně Karel Veliký a Fridrichova snaha a snaha jeho potomků, k ním se také dostaneme, došla zmaru, nebyla úspěšná a to Německo se začalo jak před Fridrichem, tak během jeho vlády, tak po této vládě Fridricha II. Valem drobit a jednotliví panovníci, jednotliví králíčci, jak se jim říkalo latinsky nebo v tom českém překladu latinského slova, tak se ujímali svých mocenských pozic a ta říše se drobila, dělila a ta rozdrobenost dosáhla potom toho extrému v nějakém 15., 16., 17. století. Tak to ještě k té říši jako takové. Protivníci toho světového císařství Fridrichova byli jednoznační. Papežství, italské komuny, italské městské republiky, takový výrazný fenomén té severní Itálie, to znamená všechny ty Florencie, Benátky a tak dále, a také národně státní a knížecí vládní útvary v Evropě. Všechna ta Bavorska, která si nechtěla vzít vládu, nebo ti panovníci, respektive těchto útvarů, kteří si nechtěli nechat vytrhnout vládu ze svých rukou. A dokonce Johannes Fried, historik, další zajímavý, jehož podobenku bych tady ještě rád nabídl, úplně
posledním sledu těchto velkých historiků intelektuál Johannes Fried napsal, Fridrich II. Byl hrobník skutečného císařství. Takže tito historikové, tito intelektuálové vědci Fridricha brali vlastně za toho, který to císařství v posledku rozbořil. Ale my si řekneme, že to není úplně fair pohled, úplně pohled, který by byl Fridrichovi nějakým způsobem spravedlivý. A teď předkové. Předkové Fridricha II. To je skutečně velkolepá přehlídka zajímavých panovníků. Jenom bych se chtěl ještě, než se dostanu k těm předkům Fridrichovým, chtěl bych se dostat k Palermu, nejdříve k hlavnímu městu Fridrichovu. To je totiž nejenom tato budova, ale i mnohé další. Palermo jako jedno z nejbohatších měst evropských té doby, se kterým snesla srovnání jenom Konstantinopol, snad Byzantská, v počtu obyvatel, v různých kulturních výbojích, v rozmanitosti populace. To všechno bylo Palermo, hlavní město Fridrichovy říše. To jsou všechny ty paláco dei Normány. Já se tady v tom musím v těch obrázcích zorientovat. Palazzo dei Normanni, to znamená normanský palác, který mnoho těch paláců tam samozřejmě vystavili i Fridrichovi předkové z té matčiny strany, takže to jsou skutečně velkolepé budovy, které doporučuji vřel navštívit, protože to jsou perly, které jakoby do prostředí dnešní Itálie vůbec nepatřily a jsou to nádherné objekty, různé vily, hrádky, pevnosti, to všechno bylo Palermo. Dokonce se taky k Palermu váže dobrodružný útěk apoštola Pavla. Najdeme ho? Ano. Apoštol Pavel po svém osvícení totiž uprchl z toho Blízkého východu, z Damašku a skončil až v Palermu, říká se. A ten útěk nebo to jeho dobrodružství bylo skutečně velmi zajímavé. On se nechal z hradeb palermských spustit v proutěném koši a potom prchal zase někam dál. Takže to je vlastně Pavel z Tarsu, který také v té jižní Itálii si prožil své. Tady máme další zajímavé stavby. Já to tady takhle budu ťukat, klikat, abyste se pokochali. To je samozřejmě pouze malba, ale i tak je to velmi, velmi výrazné, tak jak vlastně Palermo ovládalo v té Fridrichově době to středozemní moře. To jsou všechny ty zámky La Zisa, La Cuba, to jsou stavby třeba Viléma II., Dobrého, bratrance vlastně Fridricha II., Fridrich po něm převzal vládu, ty kostely připomínají začasté Orient, připomínají města v Orientu, Damašek, Bagdád. To není náhoda, protože ty arabské, nebo jak by Evropané řekli, ty saracenské vlivy tam byly velice výrazné. Bývaly také ty paláce plné byzantského zlata. Takže protože ta komunikace s tou Byzancí jenom přes Středozemní moře byla taky velice snadná, velice pohodlná. A řekl bych, že ta cesta do Byzance byla z Fridrichovy říši daleko jednodušší a rychlejší než třeba cesta přes alpské průsmyky, notabene třeba v nějakém raném jaře nebo pozdním podzimu, notabene v zimě. Takže tady vidíte, trošku to připomíná, že ty stavby v Andaluzii, na jihu Španělska, tam taky vlastně se snoubí ta architektura muslimská s tou křesťanskou po vyhnání arabského obyvatelstva, jak tedy z toho jihu Španělska, tak také z jihu Itálie. Což pochopitelně pro tu kulturu, pro vědění, pro tu pestrost byla velká rána, ale to si domyslíme určitě také. To jsou všechny ty kostely San Giovanni, degli Eremiti, San Cataldo a tak dále. Tak pevnosti Castello a Mare, které jsme si ukazovali vlastně v tom obrázku na té malbě. A teď tedy od těchto velkolepých, krásných staveb, úžasných k těm předkům Fridricha. Po mamince byl vlastně Fridrich v
potomkem králů Sicílie z normanské dynastie. Hned si je tady najdeme. Všechno to dobrodružství Normanů začalo v podstatě Tancredem z Hauteville, což to Hauteville to je taková, taková dneska malé městečko v Normandii. Tehdy to taky nebylo nějaké panství, které slinulo velikostí a bohatstvím. A ten normandský válečník Tancred z Hauteville, kterého tady vidíte na jednom z kostelů v tom sochařském vypodobnění, tak se prostě rozhodl, že všemka mu nepokojete v Normandii, v severní Francii, a on se tedy vrtne do na své na výpravy. Byl to tak trošku pirát, dobrodruh, válečník, pochopitelně nabízel své válečnické služby i různým dalším panovníkům, šlechticům, aby potom takovými šikovnými cestičkami vydobil si to sicilské dědictví, nebo tu Sicílii jako takovou. On z té Sicílie musel Tancred z Hauteville a jeho potomci vyhnat potomky Langobardů, druhdy teda germánského kmene, který se velmi silně naturalizoval v tom jihu Itálie nebo jihu Apeninského poloostrova, správněji řečeno. Jeho syn Roger I., tady ho vidíte při svatbě, uprostřed stojí kněz a na levé straně vidíte jeho manželku Judith a Rogera I., tedy na pravé straně toho obrázku. Takže ty potomci Tancreda z Hauteville, Roger I., Roger II., tak ti potom to panství jihoitalské upevňovali. Chtěl bych vám dát tip na vynikající čtení o této epoše, protože ten fenomén Normanů pochopitelně se netýká jenom těch vikingských výbojů v severní části Evropy, ale normanský vliv tušíme taky v Byzantské říši. Normanská stopa je výrazná pořád i v dnešním Rusku, tedy ne v každém kroku pochopitelně, ale Normané, tak to tedy Variagové, nebo Vikingové, tak to Variagové, ti severní válečníci se plavili po těch dlouhých ruských řekách, které ještě dlouho poté sloužily jako ty zásadní dopravní tepny, až do samotné Byzance, kterou vylupovali v pravidelných intervalech. Další skupina těch Vikingů, těch Normanů, těch válečníků ze severu, potom v osobě Tancredově se věnovala tomu středomořskému areálu, či jak to říci, tomu území. A ta knížka, která by o nich měla vypovídat, řekl bych, nejlépe o této epoše, o tom, jak silný vliv normandský tušíme ve velké části Evropy, je knížka Charlesa Homera Heskince Normani v evropských dějinách. Pochopitelně tam je také zmínka o té normandské epoše, velmi dlouhé a plodné na tom jihu italského Apeninského poloostrova, dnešní Itálie a Sicílii a na ostrovech ve Středozemním moři. Tak to ještě k tomu. Už jsme tu zmiňovali Rogera I. jako předka Fridrichova po matce. Zmíníme tu tedy ještě jeho syna Rogera II. A to je velmi zajímavá postava. To byl vlastně první sicilský král, který je na tomto obrázku, který vidíte na svých obrazovkách, na svých počítačích, korunován samotným Kristem. Kristus jako pantokrator, jako vševládce tedy, je vlastně tím, kdo korunuje Rogera II. Na sicilského krále. Stalo se tak tedy ve 12. století, v polovině 12. století. A sicilské království se tak vyšvihlo, nebo to sicilské panství Normanů se vyšvihlo mezi jednoznačné velmoci evropského kontinentu té doby. A na toto dědictví Rogera II. A dalších jeho potomků, Viléma I., Viléma II., Tancreda z Lecce a dalších jihoitalských Normanů navazoval právě Fridrich II. Jak už jsem řekl, to sicilské království potom zaniklo až v 19. století a pohltilo ho vlastně díky Garibaldiho pochodu tisíce, že jo, právě nově vznikající, pohltilo ho italské království nově vznikající. Tak to ještě k tomuhle fenoménu, k tomu fenoménu předků. Zajímavé je, že další italský z dnešního pohledu intelektuál Dante Alighieri
Napsal o těch jednotlivých panovnících sicilských zajímavé pasáže. Ti původní, tedy panovníci z té normanské dynastie, byli pro Danteho jednoznačnými kladěsy, to je Vilém zlý, navzdory jeho příjmení nebo přezdívce, Vilém dobrý, Vilém první zlý, Vilém druhý dobrý. Ti byli favority vlastně Danteho, nebo ne favority, ale byly to ty kladní hrdinové tohoto příběhu. Já tady oba zkusím ještě nabídnout, abyste si udělali představu. To je jeden z předchůdců Friedrichových, Vilém první zlý, strýc Friedricha druhého. A ty přezdívky, jak historikové zjistili, jsou velmi nepřesné. Vilém zlý rozhodně nebyl nějaký pes, nějaký člověk brutální. Samozřejmě brutální jaksi v mezích středověké vlády. Toto je Vilém druhý dobrý, jeho syn a bratranec Friedrichův. Tak ti byli na té dobré straně podle Danteho, a proti ním jako záporáci, jako ti, kteří poškodili Sicílii, jako ti, kteří vlastně tuhletu oblast ochudili a přinesli zkázu, tak to byli právě Friedrich Štaufský, kterého si tu ještě jednou pustíme v celém tom panovnickém majestátu kompletním, a také panovník, který potom se svojí dynastií, se svým rodem na Štaufy navázal s nějakou přestávkou, a to Karel z Anjou, bratr Ludvíka 9. svatého, francouzského krále, který si vydobil na potomcích Friedricha sicilské království, a jeho potomci potom na ta Sicílii vládli až do 15. století. Tak ti byli hodnoceni Dantem jako ti, kteří to sicilské království poškodili, a to začalo tedy valem upadat. Po otci byl Friedrich Štaufen, to už jsme si několikrát říkali, tím otcem nebyl nikdo jiný než Jindřich VI. Já bych ho tady chtěl najít a najdu ho. Jindřich VI. Štaufský, to byl syn Barbarosův, syn Friedricha Barbarosy, což měl být vlastně dědic Friedricha Barbarosy v těch německých částech Evropy, v té říši. Maminkou potom Friedrichovou byla to žena, což vlastně byla Konstancie z Hauteville. To byla vzdálená vnučka tedy, nebo prapravnučka toho Tancreda z Hauteville, kterého jsme tady ukazovali si před chvílí na jednom z obrázků. Žena velice rázná, zajímavá, která udržela Friedrichovi v podstatě ten sicilský trůn. Žena velice odvážná. A ta přinesla Friedrichovi tu Sicílii po svých předcích. Takže to je vlastně ta, že byl jich rodičovská stopa Friedrichova. Friedrich se narodil 26. prosince v roce 1194. Dostáváme se tedy k samotnému začátku Friedrichova života. Já bych jenom chtěl říct pár slov k tomu datu. Ne, že by bylo nějaké kor zajímavé, ale dám tady marně zatím jeho rodiště, myslím Friedrichovo, ano, tady ho máme. Toto krásné městečko. Friedrich se narodil 26. prosince, tedy v roce 1194, v malém městečku jménem Jezy. V tomto novém Betlémě, jak toto město velmi se sebevědomě přezdíl tedy sám Friedrich II. Štaufský. A v tady tom městečku je také u severovýchodní brány města jeho sopa, kterou si ještě ukážeme. Je tam také náměstí Federika II. Takže a k tomu datu narození. Totiž přesné jméno narození ve středověku, to je něco unikátního. Znát tedy přesné jméno narození panovníka nebo vysokého šlechtice ve středověku, to je velmi velká unikátnost. Bylo to unikátní třeba i v té karolínské době, protože za vlastní den narození toho či onoho, nebo té či oné, většinou tedy muže spíše, protože ti byli v těch pramenech valem zastoupení, bohužel, tak to byl den tu. To byl vlastní den toho narození, toho křesťanského miminka, pravého křesťana, a významnější než den narození byl také den úmrtí. To jsme si už tady říkali několikrát, že když se slavilo
slavilo to výročí narození Karla IV. V roce 2016, tak historikové upomínali a odborníci na tuto epochu, že Karel by nad tím mával rukou, že prostě to, že se narodil v roce 1316, to není žádná zásluha. Zásluha je, dejme tomu tedy křest, plus samozřejmě nějaká ta panovnická práce a výraznější datum je datum jeho úmrtí. Takže to je velmi, velmi zajímavá věc. Já bych ještě k tomu datu narození, nebo k narození jako takovému, chtěl zacitovat verše, nevím, jestli to budu umět, ale zkusím to, Pietra de Ebula, který se k Friedrichovu narození vyjádřil takto. Žij italský drahokamenových časů naplnění, žij ty světlo zářící, svít jako svítí slunce věčné, od kolébky rozjasňuješ mračný den. Žij potomku Jupitera, dědici jmen římských, ty k světa obnově si předurčen, říše též. Žij ty synu štěstěny, ty šťastné dítě rodičů svých, žij miláčku nebeských, žij ty vznešených chlapče. Vyjádřil se Pietro de Ebulo v takovém skutečně břeskném zvolání, radostném k narození Friedricha II. To je samozřejmě zajímavé. Ještě zajímavější je věk novopečené maminky Konstancie z Hauteville nebo Konstancie Štaufské provdané. Ještě jednou ji tady ukážeme, maminku Friedrichovu, protože ten její osud byl velice zajímavý. Vydal by skoro bych řekl na samostatnou přednášku. Tady máme vlastně tu hlavu, už jsme viděli v tom výseku, tu už jsem vám nabízel s tou korunou, ale tady vidíte vlastně celý obrázek. Konstancie drží v rukou právě maličkého Friedricha, kůň je obsloupen strážemi a tak dále a tak dále. Je to takový velice zajímavý obrázek. Teď k té Konstanci jako takové. Ten porod totiž nebyl, řekl bych, úplně samozřejmý, protože ty porodní bolesti přišly nečekaně. Nečekaný byl i věk Konstancie. Ona měla 40 let, považte, což ve středověku vlastně bylo taky velmi zajímavé a unikátní. Panovnice spíše než ve vyšším věku, jako dnes, rodili ve věku, který zase pro nás je velice nízký, ve 14, 15, 16 letech nebyly takto výjimky. Takže to, že Konstancie malého Friedricha porodila ve 40 letech, to vzbudilo mnohé, no jak to říci, kulantně, podezření, obavy, že Konstancie není pravou matkou, že Friedrich je syn jakéhosi mlynáře, řezníka nebo sokolníka, který v přehršli svých potomků prostě vybral čerstvě narozené miminko a vrazil ho vlastně do toho stanu, kde Konstancie rodila. Ona totiž rodila ve stanu. Ptáte-li se, proč ne v nějakém z měšťanských domů nebo paláců, tak to bylo proto, že Konstancie chtěla vlastně umožnit právě ve svém věku, obávající se toho, že by byla podezřívána z podvodu, k nahlédnutí do toho stanu. Všechny ženy vlastně v tom místě mohly do toho stanu přijít, samozřejmě s náležitým ohlášením a sledovat ten porod, nebo řekl bych přesvědčit se o tom, že Konstancie je pravou matkou a Friedrich je pravým synem právě Konstancie Sicilské. Tak to ještě k tomu kontroverznímu začátku života, kdy došlo k takové, řekl bych, velmi zajímavé veřejné prezentaci toho Konstantina porodu. Friedrich byl pojmenován Konstantinus Rogerius Fridericus, to znamená, tam tušíme vlastně jak jméno po Konstanci, po své mamince, tak řekl bych i jméno po Konstantinu Velikém, to znamená panovníkovi, který byl na smrtelném loži pokřtěn a popřával vlastně křesťanům v té závěrečné epoše trvání západořímské říše také svoji pozornost velkolepou. A ta jména další, to jsou jména po dědečcích, po Friedrichovi Barbarosovi, Fridericus a Rogerius, samozřejmě po svém dědečkovi z matčiny strany, Rogerovi druhém. Jako dvouletý byl zvolen za římsko-německého krále. Tady vidíme aluzi vlastně s osudem Václava IV., který byl sem ve dvou nebo ve třech letech také korunován z vůle svého tatíka Karla IV. Pokakal oltář a došlo k různým dalším zajímavým věcem, které ale
Karel nebral nějak vážně a Václavovi pojistil tak další vládu. No, myslel si, že pojistí další hladkou vládu. Fridrich tedy ve dvou letech korunován na toho římsko-německého krále a vlastně ta maminka potom po brzké smrti tatínka Jindřicha VI. Štaufského zajistila nebo přenesla na něj to sicilské dědictví. Nic to neměnilo na tom, že než se Fridrich ujal toho sicilského trůnu, tak za něj vládli pochopitelně různí zástupci, jako Markvart z Anweileru, nebo dostal se vlastně na sicilský trůn také jeho vzdálený bratranec Tancred z Lecce, což byl levoboček jednoho z těch normandských vládců jižní Itálie. To všechno vlastně byly takové, řekl bych, takové věci, které bránily tomu hladkému nástupu té vlády, ale když se řekneme, že vždycky byl nástup panovníka zkomplikován jeho nízkým věkem, notabene věkem dítěte, tak to bylo v celku logické, jasné. Tak po jeho tatínkovi Jindřichovi VI. Římsko-německém panovníkovi nastoupili na trůn rovnou dva lidé, Filip Švábský a Ota Brunšvický. Do toho všeho také samozřejmě mluvil papež Innocent III., kterého si tady ukážeme poprvé a nikoliv naposledy. Velká postava intelektuální 13. století, Lothar Zeseni, velkolepý právník, velmi chytrá osobnost, jeden z největších papežů celých dějin, tedy ještě jednou opakuju jeho přijaté jméno Innocent III., který do vlády Fridricha Štaufského, do začátku jeho vlády, i do té pračky, do toho souboje o římsko-německý trůn také velmi mnoho mluvil. Takže ten Friedrich byl v tom raném věku podroben té autoritě toho Markvarta z Anweileru, jednoho z těch šlechticů, který vlastně držel tu praktickou vládu. A Innocent III. Byl vlastně taky zvolen jako jeho opatrovník, jako ten, který měl dohlížet na jeho dobrý vývoj v těch raných letech. Tak a teďka se dostáváme k takové zajímavé věci. Dostaneme se totiž k vývoji v římsko-německé říši, která skutečně byla, kulantně řečeno, nahoru dolů. Tady si ještě jednou nabídneme, vracíme se tu na malinký moment k panovnické osobnosti Přemysla Otakara I. Totiž, jak on se dostal vlastně k té zlaté bule sicilské, jak on se dostal k uznání jako krále od několika panovníků, konkrétně od tří. Dostal se uznání své koruny, dědičné, tak to už připomínám ještě a dvakrát podtrhuji, od Filipa Švábského, od Oty Brunšvického, od dvou rivalů a také od synovce Filipa Švábského, Fridricha II. Štaufského. Tak a teď jenom vlastně velmi telegraficky, to vám bude připadat jako naprosto bláznivé, nicméně tak tomu skutečně bylo. Nejdříve si Přemysl Otakar I., kterého vidíte na svých obrazovkách, vybere jako svého koně Filipa Švábského, strýce Fridricha II. Ten byl ještě malý, ten ještě nechával příliš na 4, 5, 6 roků, takže na ten římsko-německý stolec úplně usednout nemohl prakticky. Museli si vlastně to rozdat, tento souboj mezi sebou Filip Švábský a Ota Brunšvický. Přemysl si vybírá prvního jmenovaného, tedy Filipa, a dostává v roce 1998 královský titul, téměř jistě dědičný. Ta darovací listina se ovšem nedochovala z toho roku 1998. Innocent III., papež, který bude ještě promlouvat do naší přednášky mnohokrát, si ovšem vybírá Otu, který netrval na právě císařské moci ve střední Itálii, tedy lapidárně řečeno, česky přeloženo, chtěl nebo rád by uchoval také ten papežský stát. Nechtěl mluvit vlastně do té vlády v tom papežském státě Innocencovi, byl v tomto smyslu mírnější. Přemysl tedy bez mrknutí oka, protože viděl, že valná většina těch velkých osobností rozhodujících si vybrala právě Otu, včetně právě Innocence III. Otu si tady ukážeme jenom na pečeti, jestli otíka najdeme, vteřinku mi ještě jde. Každopádně Přemysl od Filipa Švábského velmi rychle, teď ho nenajdu, tady ho máme.
Velmi rychle přebíhá k Otovi Brunšvickému ze severního Německa. Švábové byli, švábská dynastie byla vlastně ze Švábska, z těch jihozápadních částí říše. Brunšvikové tedy pocházeli v osobě Oty z té severního Německa, takže jaký souboj severo-jihoněmecký. Přemysl tedy ve zmrknutí oka se vybírá Otu, přebíhá k němu, bojuje proti Filipovi, s nímž bojoval ještě před pár měsíci a v roce 1203 proběhne korunovace na krále, potvrzení všech privilegií ze strany Oty, tentokrát i za posvěcení papeže Inocence III., které jsme před chvilkou viděli na obrázku. Filip Švábský, Otův a Přemyslův konkurent v této době, ovšem mohutně posiluje, financuje další svoji politiku velmi bohatě a to dokonce hrozí i pádem tedy do českých, pádem do českých zemí. Přemysl tedy opět velice hladce, bez nějakých problémů a zpytování svědomí volí teda změnu stran a přebíhá opět k Filipovi a musí tedy tu svoji přízeň, nebo tu přízeň Filipa, pardon, tentokrát vykoupit, protože Filip samozřejmě už si není jistý nějakou jeho věrností. Tomu Filipovi přebíhá ale značná část šlechty německé, včetně tedy českého krále Přemysla Otakara I. Následuje porážka Oty, tedy s Filipem Švábským. Inocenc se dává na stranu Filipa, papež tedy také mění strany. Jenže to není všechno. V roce 1208 je Filip Švábský z ničeho nic zavražděn v Bamberku Otou Wittelsbachským. Tam jde o nějaké milostné tehle mechtle samozřejmě, ale v době, kdy už Filip drží vlastně všechny esa v rukávu, nebo má všechny esa v rukávu, drží otěže moci pevně v rukou, Ota vlastně je poražen, tak další Ota, tentokrát Wittelsbachský v Bamberku, takto vraždí Filipa Švábského a zbavuje ho jak vlády, tak pochopitelně nějaké života. Takže to jenom, abyste věděli, jakými cestičkami, serpentinami se vynula vláda, nebo aspoň ta první část vlády Přemysla Otakara I. v českém knížectví, respektive není už v království. Takže to samozřejmě pouští k vládě opět Otu, který je korunován v roce 1209 císařem. Ota se ale s papežem Inocencem III. Zase rozkmotří, rozhádá, protože Inocenc tam ty požadavky na posílení papežské moci jsou skutečně velkolepé, řekl bych až přehnané, je to jeden z těch příznivců tedy té církevní vlády nebo té papežské vlády vlastně nad celým světem. V tomto případě panovník by měl být pouze jeho zástupcem, jakýmsi tajemníkem, že jo, přicmrdálkem, což panovníci pochopitelně nehodlají nějak valem respektovat. Včetně Oty, který byl Inocencův favorit ještě nedávno. A Inocenc, tedy tento muž, kterého vidíte právě teď na obrazovkách svých počítačů, iPadů a telefonů, tak si bude muset volit dalšího kandidáta na trůn. A tady už se dostáváme opět zase k Fridrichovi II. Štaufskému, jehož podobenku v mládí bych tu chtěl nabídnout. Ano, tak tady jakoby, jako teenager by se dal říci a jako favorit Inocence III., který vlastně bdí také nad nějakým jeho rozvojem, řekli bychom, a hlídá ho. Friedrich je zvolen a je nucen tedy podstoupit z té prosluněné Sicílie, z té jižní Itálie, dlouhou pouť za korunou do německých oblastí říše přes ty alpské vrcholky a také se cestou odvděčovat svým podporovatelům. Mezi něž samozřejmě patří také Přemysl Otakar I. a jeho bratr Vladislav Jindřich. A tady se zase kruhem zpátky dostáváme opětně k této nádherné listině a pro české dějiny naprosto nepopiratelně jedné z nejdůležitějších listin a to Zlaté bůle sicilské. Tak, jak se ta sicilská bůle tam dostala, to už samozřejmě víme, říšskou pečetí ještě Fridrich nedisponoval. A je to velká událost pro české království, pro další běh vlastně dějin tohoto celku. Potvrzuje dědičnost Zlatá bůle sicilská královského českého titulu. Potvrzuje také to, že velmoži čeští můžou volit krále
pouze jako takový, sami o sobě, bez nějakého vnějšího zasahování a tedy v tomto případě bez zasahování říše, pochopitelně. Tak, jsou tam samozřejmě další body, které byste se mohli dozvědět i z vynikající knížky, kterou bych vám teď chtěl nabídnout ještě. To literární okénko ještě na konci, ale aspoň tato knížka teď tedy k dispozici, Zlatá bula sicilská, knížka z pera Martina Vyhody, to je vlastně to historické myšlení, jedna z velmi zajímavých edic nakladatelství Argo, neúplně lehko přečtení, je tam hodně středověkého práva, že jo, a myšlení, ale když se tu knížku prokoušete, tak vlastně zjistíte, že to byla bula vůbec listina. Naprosto unikátní, velmi zajímavá, zásadní pro dějiny českých zemí ve 13. 14. a dalších stoletích. Takže to je ještě k tomu a ještě k jedné zajímavé věci, které jsou s tímto spjaty. Ta bula umožňovala vyvolit si Přemyslovcům takto tedy současnému panovníkovi svého nástupce jako svého nejstaršího syna. Tedy byla už oficiálně touto bulou zavedena primogenitura nebo prvorozenectví, to znamená, po panovníkovi měl nastupovat jeho nejstarší syn. Ten stařešinský řád byl škrtnut tedy, byl poslán na smetiště dějin, stařešinský řád tedy Břetislava I., který se týkal toho, že vládcem přemyslovských držav bude vždy nejstarší z rodu, což samozřejmě půdilo ty Přemyslovci k neustálým půdkám, válkám, soubojům, byly to války velmi úporné, vlastně občanské, řekl bych, když bych měl zvolit toto historické pojmenování, ty vlády byly notabene velice krátké. Takže teď už vlastně taková, řekl bych, jistota, ta primogenitura, to prvorozenectví v přemyslovském rodě. Tedy po Přemyslu Otakaru prvním nastupuje takto logicky, tedy Václav I. a po něm Přemysl Otakar II. A tak dále a tak dále. Tak to ještě. K tomu Friedrich nastupuje na trůn římsko-německý s podporou Francie. Pochopitelně Francie je velkým podporovatelem a ti kapitovští vladaři právě Štaufů. Štaufové vždycky byli s tou Francií jaksi zpřízněni a zpřátelení. Friedrich je ve Frankfurtu tedy znovu zvolen, tedy už to není dvouletý Friedrich, ale Friedrich, který má tedy těch 18 let, když dospělost se takto datovala od 15 roků v tomto smyslu, nicméně je znovu zvolen ve Frankfurtu, ve volebním městě římsko-německých panovníků. Ota se tedy vrací do Brunšvicka, je finančně tedy na nule a vrací se do Brunšvicka, do severního Německa, kde umírá na hradě Harzburg v roce 1218, i když do své smrti pořád představuje pro Friedricha velkého nepřítele. Zprvu ta podpora papeže Inocence III. Je pro Friedricha zásadní, zajímavá a pochopitelně velmi užitečná, nicméně z té podpory ta podpora bude slábnout. Proto, aby mohl být Friedrich korunován, slíbil Inocencovi, že bude bojovat s kacířstvím, slíbil také křížovou výpravu, přijal pod ochranu cisterciácký řád a také řád německých rytířů. Ostatně představitel řádu německých rytířů Hermann von Salza bude Friedrichovým velkým rádcem a dalo by se říct si i přítelem. Tady máme Hermana, představitele tedy velmi významné instituce, takto tedy řádu německých rytířů, který působí dodnes i na území České republiky, dodal bych ještě. V roce 1220 opouští Friedrich německé země, pobývá pak už dále převážně v Itálii, do toho Německa se vrací skutečně už jen na kratší pobyty. Tam vlastně na té Sicílii žije v naprosto kosmopolitním prostředí plném arabské kultury, židovské kultury, byzantské kultury. Je to ohromná věc, ohromná kulturní oháza, řekl bych, v tehdejší Evropě, velmi netolerantní a k těmto národům nepřátelské. Já jenom bych tady chtěl ještě ukázat, pokud se mi to podaří, najít to, jak vlastně vypadal dvůr nebo panování Friedrichova dědečka Rogera II. Tady vlastně vidíte Rogera II. Sedícího na trůnu a kolem něj všechny ty
Saraceny, Araby, orientální tanečnice, diplomaty, pochopitelně jiného než evropského původu. Tak to zajímavé prostředí. Tady, kdybyste si vymazali vlastně toho evropsky vypadajícího Rogera II. A dosadili za něho nějakého chalífu, tak by se vlastně ty kulisy příliš neměnily. Nebylo to zajímavé, velmi zajímavé prostředí. A tady ještě, když už jsme u toho panovnického rozhodování nebo toho sezení na trůně, tak tady je takový další zajímavý obrázek vládnoucího rozhodujícího Fridricha II., kterého vidíte v tom červeném plášti uprostřed toho obrázku. Ta zakroužkovaná postava, k ní se dostanu za chvíli, to je Petr Zviny, jeden z úžasných právníků, který byl pravou rukou, v podstatě pravou rukou Fridricha II. Štaufského, řekl bych i jeho přítelem. Jeho osud byl ale velice tragický. K tomu ale v dalším sledu přednášky. Takže to jenom k tomu, že vlastně Friedrich potom debatoval s různými imámy, s rabíny, dotazoval se dokonce i matematika Fibonacciho, zajímala ho i matematika Fibonacciho, posloupnost jistě znáte. Byl to mimochodem člověk, který spopularizoval, abych tak řekl moderním slovem, arabské číslice na evropském kontinentu. To latinský, psaní latinských číslic bylo dlouho územ a dlouho se používalo arabské číslice, které jsou dneska pro nás samozřejmostí, ovšem neměly tu cestu trnitou a právě matematik Fibonacci byl jejich velkým propagátorem. Ale byl tu i astrolog Michel Scott, také generál minorického řádu, bývalý bratr Eliáš, se kterými Friedrich rozmlouval a se kterými navazoval intelektuální diskuzi, což je naprosto unikátní i v tom smyslu, že tehdejší panovníci byli samozřejmě řezníci, řezači, byli to často psychopaté, kteří se nebáli nějakého velkého násilí. Friedrich ne, že by byl nějakým skutečně mírným člověkem, jemným, ale také měl sluchu k těmto oborům lidské činnosti, k matematice, k filozofii, k umění jako takovému, uměl číst a psát, což taky pro mě uměl několik jazyků, což pro tehdejší vládce taky nebylo vůbec samozřejmé. Takže to všechno nebyly fazety Friedrichovy osobnosti. Friedrich, to, že se stal autoritou v oblasti sokolnictví i odbornou autoritou, ne, že by to měl jenom jako koníček, to tam už jsme se taky zmiňovali, skládal ve francouzštině poezii, francouzštinu pochytil od své maminky Konstancie z Hauteville. Jeho vztah k víře, no tak to je vlastně velmi zajímavá otázka, zajímavý problém, který bych ilustroval asi zase jednou z anekdot, které docela dobře ilustrují Friedrichův život. Já ještě tady přece jenom nabídnu v tom plném panovnickém majestátu. Když totiž Friedrich projížděl na koni kolem pole, tak tam se zlatily, že jo, to obilí, ta pšenice a různé další obilniny. Ty klasy byly takové už opravdu velmi, velmi plné a chtělo to nějakou sklizeň a oni nějaký duchovní mu říkal přitom, že se to používá pochopitelně do těch oplatek, do kostelů, potom při přijímání jako tělo Kristovo, že jo. A Friedrich řekl, tělo Kristovo z této pšenice, z těchto pšenic, z těchto klasů, co Bohu je asi na tomto poli, řekl Friedrich druhý Štaufský, čímž myslím, že docela dobře chytře vystihnul jednu z těch fazet toho křesťanského náboženství. Byl to skeptik, dalo by se říci, pochyboval o té víře, pochopitelně byl to křesťanský vladař, jak už jsme se řekli, bez toho by se nemohl stát velkým panovníkem nejenom na Sicílii, ale také v těch německých částech Evropy, ale také byl to člověk, který o své víře přemýšlel, což tehdejší epoše taky nebylo úplně samozřejmé. Ne, že by to byl nějaký heretik, ale přece jenom ty impulzy z toho arabského, židovského prostředí a z prostředí, dejme tomu byzantského, to znamená toho pravoslavného, to nemůžeme pominout. Ovšem, proti tomu stojí dění na smrtelném loži Friedrichově, kdy samozřejmě litoval svých hříchů, obracel se ke své minulosti a přijal na tomto smrtelném loži také roucho cisterciáckého řeholníka, cisterciáckého mnicha, takže tady už vlastně u té jeho pevné víře nemůžeme pochybovat. Poslední pomazání mu notabene udělil arcibiskup Palermský, Tadeáš Sesuesi, takže to, pardon, arcibiskup Palermský, Tadeáš Sesuesi, to už je zase další intelektuál, který právě s Petrem Zvini
byl jedním z těch rozhodujících politiků na Friedrichově dvoře. Friedrichova teorie vlády, ptáte se, jak vypadala, nebo jak vypadalo to přemýšlení o vládě, no tak císař je obrazem Boha, říkal Friedrich. Jeho zástupce na zemi, říkal to tedy nejenom Friedrich, ale Friedrich tomu měl přece jenom i nějaké mocenské páky silné. Je to pán poroučící všem živům, je vyvýšen nad všechny panovníky, je dědicem Karla Velikého, jeho urozenost, tedy panovníka, který zrovna sedí na tom římsko-německém trůnu, je ale daleko starší. Karel Veliký je pochopitelně předkem Friedricha II., ale jenom jedním z mnoha. Mezi ty starší předky jsou bráni i Augustové a Cézaři staré římské říše. Ostatně jako zákonodárce, jako myšlenkový tvůrce toho zákonníku z Melfi, že těch konstitucí z Melfi, taky vlastně na sebe bere Friedrich II. Podobu jakéhosi středověkého Justiniana, tedy nějakého zákonodárce, panovníka, pomlčka, zákonodárce. No a Friedrichův pohled na vlastní rod, no tak císařský rod Štauský je v Friedrichově pohledu posledním v lidských dějinách. Před dnem posledního soudu, ten poslední soud proběhne, ale císař jako takový bude stát na počátku nového věku, vlastně římsko-německé říše. O této zajímavé podobě toho politického myšlení Friedrichova a vůbec lidí v jeho okolí a různých věštců a tak dále píše Gianluca Potesta ve knížce Poslední mesiáš, což je vlastně knížka o tom, jak někteří panovníci, tak to tedy Friedrich Štaufský, nebo i Karel IV., jsou vlastně jakýmisi posledními císaři před tím zásadním, tedy posledním soudem, kdy Kristus rozdělí na jednu či druhou stranu ty, kteří budou spaseni a ti, kteří budou prokleti ve věčném ohni pekelném. Tak to jenom k této zajímavé knížce, která pochází z edice Dějiny každodennosti nebo Každodenní život nakladatelství Argo. Vřele doporučuji. Taky složitější četba, nicméně budete velmi obohaceni se tímto pohledem na dění ve středověku. V Německu držela při Friedrichově vládě pevně tedy vládní otěže šlechta, ti vévodové, knížata, králové. V Burgundsku byla v další součástí, teda Friedrichovy říše, byla situace podobná. Tam Friedrich ty věci nemohl příliš měnit. Nemohl příliš do nich zasahovat, protože tam už vlastně to bylo nějakým způsobem petrifikováno, zasazeno do nějaké podoby. Sicílie, to byla ovšem citadela, jak jsme si mnohokrát vykládali, citadela, z níž budou vycházet jeho výpravy na sever. A mezi tím, mezi Německem a mezi Sicílií se samozřejmě rozkládala ta italská kozačka, ta kontinentální Itálie, kde spolu válčili oni Ghibelinové a Guelfové, to znamená příznivci tedy té Štaufské vlády, ti Ghibelini z Guelfy, což byl zase přezdívky těch Štaufů a Welfů. A takovýchto, řekl bych, soubojích mezi těmi dvěma stranami se Itálie mrskala vlastně po celé, po svý zbytek 13. taky ve 14. století. Německo chtěl Friedrich více spojit s těmi dalšími državami, ale dařilo se to tedy velice tedy pomaličku a ne úplně podle Friedrichových představ. V roce 1220 za svého nástupce za římsko-německého krále si vyvolil jednoho ze svých synů, syna Jindřicha. Taky nabídneme jeho podobenku. Zde je Jindřich Štaufský, Jindřich VII. Štaufský. To ta sedmička ovšem je psána v závorkách, v těch odborných pojednáních, protože ta pevnost té jeho vlády, to zasazení do té oficiální posloupnosti římsko-německých panovníků je v tomto případě velmi sporné. Jenom bych chtěl říci, že k Jindřichově osobnosti zase váže takový dotek s českými dějinami, protože Aneška Česká, dcera Přemysla Otakara I., která byla svatořečena v roce 1989, a je to velká postava českých dějin toho 13. století, měla být nevěstou tohoto panovníka. Jindřich si ovšem vybral jinde, vybral si Markétu Bábenberskou a
ten jeho osud byl velice dramatický. On byl sice vyvolen za toho německého krále, ovšem proti tatíkovi brojil s pomocí francouzského krále, rakouského vévody, lombardských měst. Jeho tatík Fridrich ho ale sesadil v roce 1235, uvěznil na Sicílii a v tom vězení se nejspíš Jindřich Štaufský vzal život. Takže to je skoro, řekl bych, námět na nějakou divadelní hru či film, tak dramatické byly osudy jednoho z potomků Fridricha II. Já tady ještě nakonec před představením té literatury nabídnu rodokmen, abyste si ve všech těch jménech udělali trošičku pořádek. Takže to ještě k jednomu z potomků, tedy Fridricha II. Když Fridrich navštěvoval to Německo, tak už jsme si říkali, že tam se prezentoval jako orientální vladař. Historikové se sváří, nakolik to byla nějaké jenom divadelní představení, něco nahraného, sehraného, domluveného, nebo nakolik to byla skutečná podoba tedy života Fridricha uprostřed svého bohatého dvora. On byl provázený otroky, harémem, dravou zvěří a tak dále. Bylo to prostě velmi, velmi zajímavé, samozřejmě svými nesčetnými potomky, kterých měl velmi, velmi, velmi mnoho. A je velice těžká orientace. I v těch legitimních, notabene v těch levobočcích, že po zklamání se svým jedním synem, tedy s Jindřichem, v roce 1237 nechává korunovat za svého zástupce, v podstatě za římsko-německého krále, svého dalšího syna, Konráda, který vstoupil do historie s číslovkou čtvrtý. A já ho teď marně hledám a už mám. To je vlastně další z potomků Fridrichových, Konrád čtvrtý, který zemřel ale už 4 roky po svém tatíkovi v roce 1254, a vláda Štaufů tím byla v podstatě ukončena. Byť jakési výboje tam ještě byly, dostaneme se k ním. Ale problémy měl i samotný Fridrich. Fridrich byl v roce 1245 sesazen papežem z toho římsko-německého trůnu a odchýlilo se od něj ale pramálo Němců, pramálo lidí zpoza těch Alp, protože prostě byla to natolik silná osobnost, že ta autorita byla nespochybnitelná. No a ještě k Sicílii. Tady mám takovou jednu zajímavou přezdívku pro Sicílii, jak se o ní vyjádřil sám Fridrich. Je to polštář, na kterém spočívá má hlava. Vyjádřil se k tomu sicilskému království právě Fridrich II. Štaufský. O tom Palermu už jsme si samozřejmě říkali své, že tam byl pohřbený děd, tak i maminka, takže to bylo místo skutečně je mu velmi milé, milované. V roce 12, ale ani k Sicílii se nechoval jako nějaký velmi hodný tatík, spíše jako jakýsi vševládce, který musí mít svůj smečku, své stádo srovnáno v nějakých mantinelech, v nějaké ohradě. Od roku 1221 tam vládl velice drsně, přikročil ke zkrocení zdejší šlechty, dokonce neměly být na Sicílii jiné hrady, neměly tam stát jiné hrady než ty, které měly sloužit jako královské pevnosti. Takže tak to velmi omezil tu moc těch sicilských a jeho italských šlechtických rodů, které se z husta rekrutovaly z potomků těch langobardských vévodů a šlechticů, kteří tam přišli v nějakém 6. století našeho letopočtu. Tak jinak nemilosrdně pronásledoval Araby v horách, to byla taková, řekl bych, až gerilová válka, protože to se dá nějakým způsobem pojmenovat na 13. století. Ti Arabové byli zkroceni ale časem a dokonce pak tvořili ve Fridrichově armádě elitní složku věrnou králi. Ta šlechta byla, to slovo myslím, že je docela případné, ochočena v tom sicilském království. Absolutní systém té královské vlády byl ještě více zvýrazněn v těch konstitucích z Melfi, jak už jsme si o nich říkali. Toto vlastně i se dá datovat, nebo můžeme datovat konečně roku 1231. K tomu datu jsme se ještě nedostali. Takže konstituce z Melfi, rok 1231. Velice důležitá věc pro dějiny Sicílie středověké ve 13. století. Ale Fridrich dále pokračoval v těch zásazích, které bychom označili za autoritativní až diktátorské. Byl zestátněn obchod, námořnictvo bylo tvořeno, nesměly být používány lodě jiných námořních velmocí, Benátek, Janova a tak dále. Bylo to samozřejmě, lezlo to do peněz podle Fridricha a omezovalo to tu
tu schopnost jakési samostatné námořní politiky. Byla zavedena inkvizice, nejenom církevní, ale i v nějakém světském právu. Byl zaveden systém justiciárů, to znamená, řekl bych, jakýchsi zástupců panovníků v jednotlivých částech Sicílie. Bylo dokonce, a to tady skutečně asi nepřeháním, že to připomíná už hitlerovské praktiky, bylo zabráněno sňatku s cizinci, aby se předešlo úpadku plemene sicilského, což je vtipné, protože když si obeznámíme nebo zopakujeme, že ty Sicilané byli Mohýšci v podstatě smíšení jeho Italové, Langobardé, do toho samozřejmě, že ten románský, germánský prvek, do toho prvek arabský, židovský, byzantský. Takže toto plemeno, jak si řekl bych, velice pestré, proto to mělo být vlastně ochráněno tím zákazem sňatku s cizinci, což bylo odsouzeno samotnou církví. Takže tady vidíte, že Fridrich postupoval proti církvi i v tomto. Fridrich dokonce se k tomuto svému, k této své politice velice brutální vyjádřil takto, cituji, Sicílie je matkou tyranů, že měl říct dokonce Fridrich, on měl pronést Fridrich II. Tak to ještě vlastně k tomu, jinak ty války na té italské kozačce byly nekonečné, s papeži, s těmi severoitalskými městskými republikami. To bychom tady byli ještě další hodiny a hodiny, abychom si to nějakým aspoň jednoduchým způsobem ozřejmili. A Fridrichova křížová výprava, ke které se zavázal na začátku svého vládnutí, no tak to bylo samozřejmě velice vtipná záležitost v tomto smyslu, taková typická pro Fridricha, který mnohdy radši vyjednával, než aby se pouštěl do nějakých nekonečných válečných půtek. Fridrich několikrát tu výpravu chtěl podniknout z různých příčin, pak nakonec nepodnikl, ať už to byly nějaké mory nebo nemoci jiné, které vlastně srovnaly tu výpravu, rozehnali ji a dokonce za nerespektování toho původního termínu, který slíbil papeži, tak byl exkomunikován z církve. Nicméně tento exkomunikovaný panovník, tento Fridrich II. Štaufský, dosáhl většího úspěchu než různé křížové výpravy, kde nejúspěšnější byla pochopitelně ta první, že jo, která na Arabech vydobila nějaká ta skrovná území na území dnešního Libanonu, Sýrie, Izraele. A pak už ty výpravy byly spíše fiasky. Nicméně Friedrich podnikl spíše než křížovou výpravu jakési diplomatické poselství a u sultána Al-Kámila, kterého vidíte v pravé straně obrázku při diskuzi se svatým Františkem z Assisi, tak se sultánem Al-Kámilem vlastně vyhádal, nebo řekl bych dohodl pro křesťany zisk Jeruzaléma a Betléma, jejich svatých míst, které byly spojeny koridorem se Středozemním mořem. Asi tušíte, že Jeruzalém leží v hluboko tedy, nebo ne hluboko, ale přitom hlouběji v tom vnitrozemí. Není to nějaké přímořské město, podobně Betlém. Nicméně byly vybudovány koridory, které měly také pod správou křižáci nebo ti západané, ti Friedrichovi vojáci. A takto tedy se opět na nějaký čas ti Frankové, protože Arabové do dneška vlastně říkají, Iránci třeba a tak dále, říkají Evropanům Frankové, podle starých Franků, že jo, Chlodvíkových a Karla Velikého, takže Evropané nejsou Evropané, jsou Frankové, že tito Frankové se ještě na chvíli tedy díky Fridrichovi v té svaté zemi upíchli. V roce 1229 byl dokonce Fridrich slavnostně korunován v Jeruzalémě na jeruzalémského krále, a to v místě nejsvětějším v Bazilice Božího hrobu. Fridrich nemohl v této chvíli dosáhnout většího úspěchu, dokonce života a vlády mu zbývalo 20 let a stál na samotném zenitu tedy této vlády. S tím papežem se konaly různé dohody se San Gimignana třeba a další diplomatické rozhovory, nicméně ten kontakt s tím papežstvím byl velice rozrůzněný, velice kontroverzní, velice nepřátelský. Papežové Řehoř devátý, kterého tady vidíme v tom majestátu,
nebo Innocence IV., to byly vlastně papežové, kteří byli příznivi té teorii světovlády papežské a té teokracie. A na koncilu v Lyonu v roce 1245 právě z vůle Innocence IV. Byl Friedrich sesazen z německého trůnu. Friedricha ale opustili v těch německých částech říše jenom arcibiskupové, jenom duchovní. Ta šlechta mu valem zůstala. Až na výjimky, mezi které lze počítat vzdorokrále, to znamená papežovi muže, takzvané popské krále, kteří byli z vůle papeže dosazeni na trůn římsko-německý, to Jindřicha Raspeho nebo Viléma Holandského. To byli vlastně panovníci, kteří se snažili zaplnit to Friedrichovo místo. Ale Friedrich dále vládl, dál se snažil vládnout, panovat, ovšem stíhali ho různé, kromě samozřejmě zrady nebo zrad jeho syna Jindřicha, jeho takového velmi vzdorného chování, také zrada jeho velkého přítele a rádce Petra Zviny. Já tady ještě jdu nabídnu ten obrázek, kde je Petr zakroužkován vedle nebo po boku, po pravém boku svého panovníka, tak jak vlastně vystupoval celoživotně jako pravá ruka vladaře Friedricha II. Petr Zviny svého panovníka nakonec zradil a byl zlikvidován. Takže to všechno dokonce následovalo zajetí oblíbeného syna Encia boloňskými měšťany, jejich vojenskou hotovostí. Takže Friedrich postupně přicházel o ty jednotlivé jistoty, díky nímž vlastně ta vláda jeho stála na nějakých pevných základech. 13. prosince roku 1250 potom Friedrich podléhá banálnímu zánětu tenkého střeva, které dneska určitě bychom nějakým způsobem zvládli dnešní medicína, nicméně tehdy to byla závažná událost, která Friedricha stála život. Friedrichovi bylo necelých 56 let. Jeho smrt byla pohromou pro středoevropskou politiku, nebo pro takto šířej teda evropskou politiku pochopitelně, protože ta štauská jistota byla najednou pryč. Syn Konrád IV., syn Friedrichův, zemřel o 4 roky později a nestihl do těch událostí nějakým způsobem vícero promluvit, takže štaufové byli z toho Německa vyhnáni. Mnoho lidí si třeba oddechlo, nicméně spíš si myslím, že to byla taková staletá jistota. Nicméně na Sicílii přece jenom Friedrichovi potomci se ještě jakž takž uchytili. Dostanu se k ním právě za maličkou chvíli. Tady máme ještě Konradina, což byl vnuk Friedricha II., syn Konráda IV., římsko-německého krále, tady opět Konradin při sokolnictví, při sokolnické zábavě. A ten Konradin nakonec byl poražen v souboji proti Karlovi z Anžů, neuspěl v bitvě u Taliakoci a musel položit svou hlavu na špalek. Takže takto vlastně končili potomci Friedricha II. Ten úpadek, ten sešup té štauské moci byl skutečně velmi prudký. Tady ještě nabízím jednu podobenku jednoho člověka, jednoho muže, který se jmenoval Manfred. Byl to jeden ze synů Friedricha II., tedy strýc toho Konradina, kterého jsme si ukazovali před chvílí. Ten byl v roce 1258, tedy 8 let po smrti svého tatíka, přece jen zvolen sicilským králem. O 8 let později ovšem byl poražen v bitvě u Beneventa. Jeho sokem a vítězem byl opět onen Karel z Anžů a Anžovci se tak mohli plně ujmout v osobě tohoto muže vlády nad tím velkolepým královstvím, skoro sem stoříci tedy říší, kterou drželi dlouhá staletí až do 15. století. Tu říši, jejíž mapku si, nebo jejíž rozsah si tady ještě jednou naposledy ukážeme.
Potom po nich zdědili panovníci z Aragonské dynastie, takže vlastně ten východ Pyrenejského poloostrova, Baleáry a tak dále, Sicílie, Sardinie byly spojeny v takové skutečně velmi rozsáhlé středomořské království, říši. A po těch aragonských panovnicích získali toto tedy Habsburkové a následovali španělští, posléze tedy italští Bourboni. Borbone. A ten rod Borbone potom tu říši ztratil v polovině 19. století. A tím bychom tu dnešní přednášku mohli ukončit. Ještě popřejte chvíli pozornosti krátkému výkladu, nebo dodatku spíše o těch knížkách, které by vás měly zajímat. Knížku O zlaté vůle sicilské jsme už ukazovali. Tady tedy ta zásadní publikace od německého autora, německého historika Olafa Rádra, která se jmenuje Fridrich II. Sicilan na císařském trůně, což je, jak už jsme si v této přednášce osvětlili, pojmenování nebo podtitul naprosto přesný. Takže to je kniha, kterou doporučuji k vaší pozornosti a ještě samozřejmě věnují se těm konstitucím z Melfi i práce, odborné práce, takto tedy diplomová práce Markety Frdlíkové, která se jmenuje Postavení krále podle konstitucí z Melfi. Je to tedy právnická fakulta Univerzity Karlovy, ten titul, ta diplomka, velice čtivá, zajímavá, je k dispozici v online podobě na internetu. Takže to je ještě k těm konstitucím z Melfi a jakožto velmi důležitému zřízení Friedricha II. A tady ještě jedna knížka od francouzského autora Francise Rappa. Pokud byste si chtěli dát Friedrichovu vládu do nějakého kontextu s jeho předchůdci, následovníky, tak doporučuji k přečtení tuto knihu Zlatá říše římská národa německého. Jmenuje se to celkem symptomaticky přesně. Od Oty Velikého nazval tuto knížku, nebo podtitul této knihy Francis Rep až po Karla V. Tam tedy dějiny říše jako takové, jako svaté říše římské, končí. Samozřejmě dál se rozvíjí, ale tady toto je taková ta důležitější kapitola podle autora. Tak a ještě jednu knihu přece jenom najdu, a to je titul beletristický, nebo to jsou tituly beletristické, ještě dvě knížky. A to knihu s názvem Dítě z Apulie, známé autorky, kterou nemusím představovat, Ludmily Vaňkové, která píše o dítěti z Apulie jako Friedrichovi II. V té první, no, v tom zásadním začátku jeho života. Jsou tam samozřejmě i vhledy do té české politiky, do rozhodování Přemysla Otakara I. a tak dále. Velmi zajímavá knížka a čtiva, jak jsme od autorky ostatně zvyklí. A ještě úplně poslední titul, poslední obrázek, s nímž bych se s vámi rád rozloučil. Knížka Jany Svobodové, Rozlet císařské orlice. Vydalo nakladatelství Mladá fronta. Ta knížka je velmi zajímavá a zase představuje Fridricha II. Trošku z jiného pohledu, než nabízí Ludmila Vaňková. Takže to jsou ještě tituly, které bych doporučil k nějakému dostudování tématiky vás, zájemce, kterým třeba tahle přednáška nestačila, ale jako jsme mluvili opět, hovorili jsme o Friedrichovi opět skoro 2 hodiny, tak si myslím, že zase na pár dní byste si mohli od Friedricha odpočinout a doplnit své znalosti se někdy příště. Takže ještě jednou vám děkuji za pozornost, opět děkuji za trpělivost velkou, kterou popřáváte těmto dlouhým přednáškám, ale Friedrichova osobnost si tuhletu stopáž skutečně zaslouží. Teď už vybízím vás, pokud máte nějaké dotazy, upřesnění, opravy na mě, na tuto přednášku, máte teď možnost, dejte si mikrofon na hlas nebo napište do chatu, pokud budu vědět, rád vaše dotazy zodpovím. Jinak moc děkuju za pozornost a zvu k dalším přednáškám zoomovým z tohoto cyklu, tedy Valcí panovníci evropských dějin i panovnice pochopitelně zařadíme do tohoto našeho cyklu, ještě jednou připomínám. Takže díky moc a vyzývám nějakým těm dotazům, pokud nejsou. Díky a hezký večer. Naschledanou. Naschledanou, my děkujeme, bylo to jako vždy, jako bez skvělé.
Děkuji moc. Pokud byste měli samozřejmě nějaké dotazy, ještě bych možná tady doplnil svoji e-mailovou adresu, ještě takto rychle, protože nejlepší dotazy, co mám zkušenost, napadají posluchače až za rohem. Takže snad takto, když tak se obraťte na mě, na tuto e-mailovou adresu. Takže ještě jednou dík za pozornost a doufám, těším se, že se uvidíme při dalších přednáškách z tohoto cyklu. Díky a hezký večer. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.